Dobrý den, přátelé, dobrý den, milí Karlovaráci. Karlovy Vary, Stará Role, Jabloňová ulice. Tato lokalita je dlouhou dobu trnem v oku nejen občanům našeho města, ale i vedení města Karlovy Vary a my se snažíme vyřešit tento problém. Za mnou se nachází torza garáží, kterých zde původně bylo skoro 600, nyní je jich tu maximálně 50 nebo 60. Aby se tato lokalita znovu oživila, základní věcí, kterou potřebujeme vyřešit, je nová komunikace, která umožní dopravní obslužnost této lokality. Pak by tu mohly vzniknout menší podnikatelské subjekty, které by samozřejmě celou lokalitu dali, jak se říká, dokupy a přivedli do ní podnikatelský život a celá lokalita by dostala úplně jiný ráz a úplně jiný vzhled. Pracujeme na projektové dokumentaci a pevně věřím, že v roce 2027 se do této rekonstrukce pustíme a jakmile bude hotová nová komunikace, můžeme se pustit i do spolupráce s podnikateli, aby zde vznikl malý podnikatelský záměr. Přeji vám krásné jarní dny a mějte se krásně.